Takže čau, a dneska se zahrajeme Daily Challenge. Nemusím jsem na ní tady. Nějaká Itálie? Třeba. Ne. Spíš možná Španělsko. To by mohlo být do Španělsko. Tohle asi nebude Francie. No. Na horách. Je někde tady. Na sem někam. Tak tohle bude asi Francie. Ta asi možná známá socha. No. Sonule. No jo, jenom je, kde tohle je? Jo, v Belgii možná ukáž? No, pochybuju. No, ale... Fakt, kde to potom je? To je nějaký divný tohle třeba, jako to je. To je totální divný. Charlottenburg. Já vůbec ale nevím, kde je, ty vole. To bych to sem někam. No, jupí. Jo, to... To úplně není město, no, to je v Berlíně. Tady je to žlutá, střídavá, bílá, žlutá je v Uruguay. Ale v té Uruguay to je ještě trošku jinačí, takže jestli to není spíš USA. Texark, no, asi to je spíš nějaká Kanada tohle, ne? To je, no. Need more mena, no. Možná bych si typnul spíš Kanadu. Tady mi tu někam takhle. Tady. Aha. Thank you.
musím dělat aspoň někam do civilizace, kde jsou nějaký nápisy, protože... No a tady nikam nedojde. Ale tady to je kompletně bez nápisů. Já vůbec nevím, jestli to je fáze nebo výtížní Americe. Protože tady nic není. Asi bych takhle spíš řekl, že to bude Jižní Amerika, ale ono to klidně může být Tajsko, že jo? Už jsem pryč to, tady teď se jenom nějaký baráky byly. Ty vole, bydlej uprostřed ničeho. Prostě proč by si tady dělal Street View? Jako oni vypadají azijsky, ale dejme tady třeba Kolumbii a Peru a Brazílii. Mexiko! Ty vole, aha. Já jsem nepopojil, ale tak. Rumunsko? Ne, to je možná spíš Ukrajina třeba, nebo... těžko říct. Zatím to může být cokoliv v Evropě. Co to je za bowler? Co mě ty evropský bowler dělají problém, ale... Nejsou tohle... To jsou rumunský bowler. Tady to jsou ty typický jako rumunský baráky, jo, takže... Aha, tak ne. Tak je to asi buď to Ukrajina nebo Rusko, ale... Ale když vidím ty SPZky, tak je to spíš Rusko, takže go Russia, někam sem. No tak to bylo za docela daleko, ale jo. Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbí, protože jo, zvětlek odběr.